Chleba s máslem na svačinu je klasika, ale někdy už je to fakt nuda. Áňo, dáš si chleba? Takže takhle ne. Musíme to vylepšit. Nachystáme, co máme rádi a co máme doma a potom už jenom krájíme, vymýšlíme, skládáme. Fantazii se meze nekladou. No a nakonec to může vypadat třeba takhle. Zkuste to taky a pošlete nám obrázky svých výtvorů, budeme rádi. Dobrou chuť!